Takže čau, já jsem Eddie a vítám vás u dalšího dílu. Myslím, že to je 31. díl ze série From Zero to Hero, takže už jsme oslavili 30 dílů, což je neskutečné. Dnes se podíváme opět na nějaké balíčky, začnu tady těma třema, pak sem přistřihnu nějaké další. Za přihlášení do FIFA jsem dostal jeden tady ten prvotřídní balíček zlatých hráčů a jeden balíček dvou hráčů, který se rovnou otevřeme, jelikož tam jako nemůže skoro nic padnout, tak to rovnou otevřeme. Pak jsem postavil samozřejmě tu challenge o ten pech, který je tam druhý. Nevím, který z nich bude neprodejný, ale kdyby mi padl aspoň jeden nějaký pořádný board, třeba 85, tak by to bylo fajn. Tyto borci budou nejspíš neprodejný, bych řekl. Jest neprodejný, ale tak budou se hodit do nějakých SBCček. Máme tady tyto dva balíčky. To už není sranda, tohle ty balíčky nejsou vůbec špatný, tak jsem zvědavý, jestli nám něco padne. Jdeme na první pack. Vlkou to nebude, nevadí. A board to bude, je to board, aspoň že tak, pojď něco dobrýho Francie. HU. Lacazette, 85, tak to je hodně dobrý. Doufám, že tenhle ten pack bude, no, je mi vlastně jedno, jestli bude prodejný nebo neprodejný. Ale typu na neprodejný, ano, je neprodejný tu ještě Laporte. No, i když škoda, protože v tom druhém nám ani board nepadne, víte, to je ten Ford. Máme tady jednoho duplikáta, doufujeme, že bude prodejný, ano. Je prodejný, tak ho hodíme na transfer list. No a máme tady ještě jeden pack, takže to opět promícháme. Poslední kolo míchání a jdeme na to. Let's go. Pojďte, zase nějaký board, stačí mi board. Workout neočekávám, bohužel to workout nebude. A board by to měl být. Je to inform. Výborně, to je nádhera. Itálie, LZ-ko. Jo, to je ten ne. Ne, Grifo. Grifo se jmenuje. Takže výborně. Máme tady inform, což se určitě počítá. Společně s tím tady je jeden board. Demirbay, který dostal up. A Klavan. Ty vole, to vypadá hrozně divně. Tyjo. On teďka nastupuje už v jiném klubu. A tento pack je prodejný, takže já vám teďka už zpřistřihnu další packy a teď si to půjdu zkontrolovat. Takže vzhledem k tomu, že nemám připravený žádný video na zítra, tak tento pack opening bude kratší. A společně si otevřeme tady tento dánský Team of the Year hráč, což je pan Schmeichel, tady to odešleme. Nevím, jestli ho budu hrát, protože Alisson mě jako drží, fakt jako nečekaně mě 87. Alisson drží, tady se podíváme na tu krásnou animaci. Jakože statistiky má lepší ten Schmeichel, ale nejsem si jistý, jestli ho budu hrát. Každopádně, i kdybych ho nehrál, tak do SBC se 87 hodí. Brankář Schmeichel, určitě super. Nevím, jestli ta SBCčka úplně vyplatila, možná ne, ale já jsem si řekl, že to postavím. Proč ne? Ještě to bylo za divný to, on vybral tak, kdyby si nějak hladil fousy nebo tak něco. Každopádně máme teda Kaspera Schmeichla v klubu. No a podíváme se jenom na dva balíčky, já vím, že to blbý, ale prostě teďkonc mám jenom ten jeden za tu denní SBC, který byl jeden klub. Já udělal, myslím, že teďko už si nespomenu asi který klub. Jo, Gladbach jsem dělal, Mönchengladbach. No a pak tady jeden, dva hráči z La Ligy, tak začneme těma dvěma hráčima z La Ligy. Už mi dlouho docela nepadl walkout, ale vím, že vy řeknete, to jsou výmluvy, walkouti ti padají furt, ale tyko mi nepadají. A to by měl být board, ne tohle. Je to board, to beru, Španělsko, SZ-ko. 85 sau? Hoši, to padá. Jakože já vím, že tohle to není walkout, ale 85ky, to je nádhera. Společně s tím sice, jo, upgradenutý Jesus na vás, ale jak to beru. Je tam 85, takže to je určitě velice dobré. No a máme tady ještě jeden balíček. Jdeme ho otevřít, jdeme na to. Pojď. Lockout neuvidíme, bohužel. A board to bude, myslím? Není to inform? Není. Je to bohužel normální board. To bude nějaká 83, co? Jo. A Cherby, ten dostal asi taky up, ale bohužel je ten 83. Ale tak v tomto pack openingu nám padla. Padlo nám IF-ko, několik 85, takže já bych řekl, že to není vůbec neúspěšné. Ty vole, Gervinho a Brinutý, tak to je taky pěkný. No a možná tady z těchto silvů někdo něco bude stát, takže já to zkontroluju. Pro vás se teda všechno, já se s vámi loučím a u dalšího videa. Čau.